só. Cara, eu tô lá pertinho, acho que eu não. Ah? Acho que eu não. Pode ir lá, não. Olha, tá ali! Stojím, no, mě sklikla baterka.
ruky. Natáčej to, já jdu do toho bahna, když tak mě vytáhne. Ale to. Tamhle vidíš to. Tam projížděláme bahno. No, nedělej to si prdel ze mě. Lukáši, vyndej ještě vodu. Vodu vyjde, vyndej. Já jsem to věděl. Ty dáš prdel. To je benzín. Tak a nejtrna máš. Jo. Co už zapnu oku, když nezapnu u závěrku a jak už zapnu, bude má průjezdnost se kráva. Co mám říkat já? To plave? Já jsem se málo rozjel. Tak já jsem si někde otočil. A pak mě nachcítlo. Já nevím kam mám jet a nechci se dát bahnu, víš co, bahnu na to. Tam když pojedeš, kam dole bahnu. Je mazec, ne? Je prase. Ty natáčíš? Ježišmarja. To bude ten benzín. Já jsem nevěděl, jak se hraje Klara Beču. Se jim to neprojel. A máš benzín? Dobrý. Já se to seru, já pár krát projedu, kávu vytáhnu, pár krát projedu a se na to odbíjí, když jel benzín domů. Došla voda. Jak se nakloní, tak už to nádrž, to jsou... Ty pičo! Potom mě dá nějaký půjčan, nějaký... Ah, se vytáhli to tak. Nechceš jít se mnou, Kájo? Tam. No, Hanči, vás jsme byli kolem vzduchu, tamhle jsme vyšeli. Můžu se se, tady se vytáhne. Víc mám teda souvnout. Kam to mám zapojit? Máš tady očko, nebo něco? Jo, nebo mám náraz, to je jedno. Já bych asi tě objedu, člověče, nebo to bych koubl. Bo já vyjedu. Ty s tou se otočíš, ne? Co? Ne? Ne, já vyjedu kde, já vyjedu takhle s tou vento. Kdo jede se mnou, se dejte. Yeah.
dalo? Já tady se pochytám, co na tím spadu. Já nemám světlo, a ty mi to světla doma. Čo on to bude obížit tolikrát, ne? Budete mě muset zatlačit. Kájo. Musíte mě zepředu zatlačit sem. Ale prdel se dělej vlastně. A
tam sednu a budete muset tlačit, jo? Ty vole, musíte dopředu tlačit, tam musíte tlačit, abych se nepřevrátil, jo? Žádný nevytáhl. Co? Žádný nevytáhl. Tak to je boží, jo. Není boží, ty tak leješ, tak ty tamhle. No to je v prděli, ale já mě nenastaví benzín, já tam musím dělat ještě benzín. Piči, vole. Ty tam to je. To je za syračku. Já jsem sem půl vatky jezdil. To vytáhnu a jedem dom. Vezmu to má, co? To je boží, jak tam taky to je boží. Je to tam natočit, co? To je boží. No to jsou tam? A to je na boží co jeden mě zabil. No, hodka zejtra. Tak já vím. Já ne, ještě dnes. Nebo mě budete tlačit, já to nastartuju. Ty kola stačíš takhle, ne? Jakoby. Ne, já musím jít tam. Já musím jít dopředu. No, protože bych čelnul tam a tak. Protože bych se převrátil. Ty bys to byl tam? Jo. A když mi tě máme tlačit jako tam, tak ty budeš dopředu. Ne, tady mě budete tlačit takhle a budete se opírat takhle, kdyby to náhodou padalo. Tak si lenite, to je vás jenom to je vás jenom mačka. Ale zapřete to jenom prostě to, jo, aby to si to převážilo. A tam budu váhou, jo. Teď máme a do věci to bude na kutí. Benzín, takže... Ty pojď taky ty vole, nebo to natáčej. Ne, taky jde. Vypívečka.